Čau tě, to je ta zrozumina lavička. Nemám teď vás to na... Daniel! Daniel, Adam! Daniel! Tania, romantická scéna. Tania, propadla, já nám šibě za doma. Můžeš! Dobré, ukazuje? Podrž. Podrž ma. Kašlám na to, jdu guličky. Jdeme po epickém mostíku. Skáčeme do epických guliček. Všechno je to také epické. Je to tu skvělé, jdeme po to nevím. A pojďme hrát zo. Zo ksenou. Piškvorky. Takže dneska jdeme na dvojitu šmíkralku. Pojď. Dvojita šmíkalka. A potom pojď do piškvorky. Tři. Čtyři. Dobře, takže konec. Bye, bye.